Tak hráli jsme v Kopidně, věděl jsem, že to bude těžký utkání, i když se jim nedařilo teď dvě utkání, tady prohráli s Pekou, prohráli s Vrchlabím 5-1, tak jsem věděl, že to nebude tady jednoduchý utkání. To hřiště je trošku menší, než asi by bylo zdrávo, více tady bojuje, diváci to trochu nahecujou a pak to teda všechno jde. Jsem rád, že jsme si s tím poradili, že po ty první brance, co jsme obdrželi, po nějakým takovým kiksu v zadních řadách, kdy prostě absolutně to je nezabezpečený a oni jdou dva sami na golmana. Nechápu, jak se tohle může stát. Jsou určení hráči, který tam mají být a přesto oni nám jdou dva sami na golmana. Takže 1-0, ale jsem rád, že kluci to nezabalili, nebo oni to nemají ani v povaze, prostě že zlepšeným výkonem jsme to utkání otočili. V tom nasazení, já jsem si sám pro sebe říkal, to nemůže to Kopino vydržet, takhle jezdit prostě 90 minut, prostě napadat, žádný balón nevypustit. Čekal jsem, doufal jsem, že jim dojdou síly, což se asi myslím v závěru stalo a my jsme to dovedli do vítězního konce. Pak mě mrzí takový ty šance, kdy to střílí do prázdné brány, aby se to uklidnilo, tak pak se tady klepeme při těch posledních dvou rohách, jestli to náhodou netrefí. Řeknu, dobrý utkání, divákům se muselo líbit. Dobře, děkuji.